mi můj učitel, takže XP mám 161 bodů, protože já jsem to včera chvilku hrál. A co musím říct, je to fakt super hra. Na začátek dostaneme 20 tisíc a já už mám 30 528 korun. Odjetu 38 kilometrů. Nafta 219 litrů a to je CNG 300 kg. A odehráno mám zatím 3 hodiny a tady se pak může zaplatit zlatou verzi za to. A to je předplatná zlatá verze, není aktivní. Veškerý herní obsah zlaté verze můžeš zakoupit na webu sims.cz. OK. Takže dáme do práce, tady si jedna mapa Jo, a tady máme trolejbus a tramvaj, jo, ale to musíme mít ve zlatou, dostupné jen ve zlaté verzi, jo. Takže tramvaj a ani trolejbus nemůžem. Jako já bych se asi radši vybral si tu tramvaj než trolejbus, protože já moc jako trolejbus nemusím, hlavně v hrách, hlavně třeba na akorát třeba v Bus Simulatoru, že 19, tam je to. Takže akorát je dostupný autobus, linku si tady můžeme vzít třeba, já ji můžu mít 23. Pak tady na loukách, kolik nechci, na loukách dáme nic, i hned a pokračovat. A když tady já tady budu smrkat, takže mě umluvte, tady si mám může vybrat Iveco, Karosa, ale to já nechci. Tak no, stejný model dopravní podnik město Brna, takže budeme jezdit v Brně. Tady mám léto a start. Já se jenom vysmrkám. A dneska je pátek a dneska jsou už Velikonoce. Takže reálně, jak jste mohla si možná zaznamenat, že na začátku tam bylo to kolečko a byla tam naše vlajka, tak reálně, on, tam je i reálný čas, že je teďka, co kouknu, je 9.03 a tady v té hře je taky 9.03, protože tady vzhledem k reálnému času hra stále na pozadí běží, takže to je fakt reálná, je reálný jako počasí, že teďka je ráno a tady je taky ráno, že jo. Ctrl Q je dvakrát nastartovat. Tak. Lka jsou světla, dobrý. A jdeme na to. Jo, musím odbrzdit Rkem. A ty stanice jsou fakt asi i reální, že jo? Kdo bydlí v Brně, je můj odběratel, tak mi napište, jestli ty stanice nějaký tam znáte. A pak vám dám za to srdíčko, když si myslím, že nikdo z Brna nesleduje. Takhle třeba, když by náhodou jeden, dva třeba vidím. OK, no. Jenom čtyři od těchto lidí tady nastoupili. OK, to mi nedává smysl. Hornická. Ježíš Kriste. O Hornickou neznám, ale to ovládání na šipkách je tak hrozně, si jenom zapnu navigaci. Ale reálně i ty části toho Brna můžou fakt být i reálný, jo. Já jsem dneska ráno jel kolem Teska, ale ono se to tam mělo tempo, aby to šlo, že jo. Tak to přejmenovali místo Teska na tempo. Tempo. A tady ta hra má úplně obyčejnou verzi, tak je úplně zadarmo. A já vám tam ten popisek dám, abyste si to pak taky mohli stáhnout a zahrát si to. A tu zlatou verzi bych sem chtěl i někdy do budoucna, protože vím, že by tahle ta hra by mohla být pak třeba i jako na série, jestli byste chtěli. A i jako by mohli dělat tam víc updateů, že by tam mohlo být víc měst než jenom Praha, Brno, Plzeň, myslím. To se tam dá, že na stavení nastavit. Tak. Jo, ten tablet, nebo co to bylo, chci zapnout tady to. Tady vidíme všechny ty,
Všechny teďka zastávky, v kolik tam mám být, třeba v 9.12 máme být v Jiřího z Poděbrav a pak další v 9.30 Střelná hora, OK. Některé možná zastávky mi něco možná připomínají a taky něco někdy jiné, že jo? Jo, on mi nedal přednost, chcípák. Brněnská, neznám. Co to bylo? OK. Autobus je 20 stupňů a jestli to je teploměr, to je 19 stupňů. Jestli je to venku, tak jako to je docela dost stupňů. A mě ty hlasy tady, jak to říká ženská, to mě prostě neomrzí, to je fakt dobrý. To jako cením, že si ten jeden vojář se si dělal staršou práci, ale to bugování, že můžu třeba vjet do baráku, to mě štve. To jako může dělat ability. Jako třeba ve Fortniteu, jo? Třeba jednou za 3 měsíce. Nebo za 2. Protože tahle ta hra si myslím, že by mohla být strašně dobrá třeba čekání do updateů, třeba v Pet Simulatoru, jo. Takže to je nějaký obchod, neznám, Interstar, neznám. A to je oby, nemá to by narůst tvrdým i na konci, ne, jako se někým. Ne. Stůj. Musím dát spadeš, protože já jsem... Jaj bože můj, já jsem takový blb. Stůj. Tak. To je nějaká evropská, neznám. Třeba kdo byl v Brně a hraje tuhle tu hru, tak určitě zná i skoro všechny zastávky v Brně, jo, třeba. Nebo v Praze, nebo v Plzni, teďka nevím. Jestli se to tam dá i tak, já to dělám, myslím si, že i jo. Pak se na to podíváme, na to nastavení. Tak. Tak. Neznám evropskou. Sorry za tu moji rýmu, já nevím, proč mám dneska ráno. Se jí tak strašně rychle dostal, že ani nevím jak, takže omlouvám se za můj hlas, ale... Co jsem dneska prostě řekl, že by tohleto video mohlo být dobrý a pokud byste z toho chtěli nějakou sérii, tak tady musíte na tohle video dát 3 lajky. Zapomněná hlášení. Sorry, já prostě jako... To je neskutečný pralína. Tak se zavři. No konečně. Ale to ovládání na šipkách, to je jako nic moc, ale jako na to jde i na volant některý. Já mám Logitech G29, ale furt nevím, jak se mám na rozjet, jo. Já se to tam nastavil plyn a brzdu, jo, ale nevím, jak... Musím ho rozjet. Znám Jiřího z Poděbrad. Znám. Tak, jestli si nemyslím, že to je ten, který já si myslím Jiřího z Poděbrad. Jo, je to on. Tak 65 cestujících, to už je docela dost. To si budem. Karolíny světlé, GG. Nějaká gele s tím. Ale jeď! Jo. Reálně, ale tohle se může taky někomu stát, jo. V realitě. Nebo to poslat na libereckou perlu, nebo co to je. A může být ve videu. Tohle je fakt doslova.
ta část mi připomíná, když je v Praze ten Relík a je tam ta ulice dolů a tam je pak nějaká kavárna, no co to je, tak tahle ta část mi tam a to strašně připomíná, ale neskutečně. Ale někdo říkal prej, že to je asi splácaní na Prahy, Brna, Ostravy, myslím. Zavře se dveře, konečně more. Nebo lázeňská, super. A což mě i trošku mrzí, že jako se tady nedá vystupovat. Což jako to by mohlo někdy udělat v nějakých updatech i v této verzi za free. Což říkám, že pak někdy by se chtěl do budoucna i tu zlatou verzi, že by se třeba zkusil jet i s kloubovým autobusem, anebo i s tou tramvají, protože ta zlatá verze, boží zloží se dveře, ta zlatá verze stojí, já nevím. To vůbec nevím, kolik stojí ta zlatá verze. A jinak i takhle ta obyčejná free verze je fakt skvělá, ale jako mě šle, že se ty baráky načítají jako pomalu. Vítami, co to je? Vietnamské bistro. Otevřeno denně od 10 do 22, OK. Ale reálně, když by se na to telefon číslo zavolal, tak já si myslím, že by reálně by to i někdo zvedl. Má to zkusit? Ne, nebudu to zkoušet. No, má to zkusit. Republikánská mi nic ale říká. Že už jsem to někdo slyšel. Tady, některé lampy, když do nich vjedu, tak normálně skrz jedu prostě skrz, ale tady u té lampy je ty logo. Co to je? Nezajímá, ale tak dobrý. Co těla, tam mě zajímá červené. To no, dobrý. Tak. Taká je nějaká další zastávka a kubusové nádraží. Tak počkáme, až se zavřu do dveře. U Černého koně, ale to je v jednom městě, kterou tam je to vlastně taková hospoda, tu znám. Ale že by to bylo i ve více městech, to nevím. Ale prostě v jednom městě to vím, že ta hospoda prostě takhle existuje a jmenuje se takhle. U Černého koně. Tak. To bude tak zvláštní. U Černého koně. Jak u Negrovského koně. Haha, to jsme se fakt zasmáli. Bože můj. Pojeď. Tak. A nyní byl nějaký další obchůdek. Sorry. Mě tak fascinuje, jak si ten člověk, to si určitě musel vzít tu pomoc z Google Map nebo něco, protože sám by to takhle to, že on nevěděl. Tady? Ne, tady máš. Tady. Konzervované kachny a kuřata nějaká. To je jako... Se divím, že tahle ta hra prošla s těma reálnýma názvama. To se fakt divím. Se kouknu, kolik ještě zastávek tady budeme mít.
Myslím, že už jenom raz, dva, tři, čtyři, pět, šest zastávek, ok. Hej, já to teda potřebuji. Tak bože můj, proč? Wow. Tak, zkomolený, ježi. Vidíte, že to otáčení na šipkách je tak strašně hrozný. Kriste. Tak. Čím to mám? Nevím. To je dobrý. Ne, tak ještě nebudou nějaký zastávky. Já si myslím, že to je o dost lepší, než bez simulator 19, takže to reálně jezdíme v reálném čase. A že tady to je i česká hra od českého týpka. Protože se prej slyšel, že ten týpek bydlí prej v Plzni, se slyšel. Takže si myslím, že to je asi možná tak splácání na Prahy, Brna a Plzni. Tak jedem. Tak. Jako, co musím uznat, že tady ty obrázky do toho pozadí si musel si určitě stáhnout z Google a dát to si ta stůj! Stůj! Piková a má agentura, ok. Neznám. Jdeme. Tak dobrý. Přijmu se stěnou tu zelenou. Pojď. Rady, když já vyjedu ze zastávky. No, zajímá mě. Nějaká červená. Tak, jedu. Jedu. OK. A tady to jsem myslel, že tady to je tempo. Místo Teska je to tempo tady v té hře, OK. Tady když si žijete z toho sjezdu, tam musíte už jako předem brzdit, aby se to ubrzdili. Což jako já tyhle ty zastávky takhle na kopci moc jako nemám rád. Tak. Takže tohle. Na Kovárny. A já jsem myslel, že je tam říkali na Polovárně, ale ne, to je Kovárna. Takže já jsem tam měla... No a vidíte, co se říkal. Stůj teda, ale jdu... Ach, bože můj, bože můj. OK. Už by se tady mělo být. Jo, tady to už je dobrý. Tak. Já ty, no, jako tyhle ty zastávky jsou OK, ale jako když se přehlídnete, no, tak to jste v tom, že vzadu. Super, takže já se tady zastavila jak blbec. A nikdo tady prostě ne, to nevystoupil. No tak to je GG Hoši. Ještě
ještě jen 4 zastávky a už jsem doma. Takže GG, hoši. OK, tady, to je. Tam. Stůj! Bože můj. Tak. Ještě 3 stanice. Ale tady to je zase stejný. Ta s tou sovou. Kdy to bylo minulé u té jedné zastávky, ale to bylo v zelené a na jiném místě. OK. Stadion. Se těším asi možná nejvíc na tu tramvaj, protože zase bude. Ta tramvaj je dobrá, že jo. To je fakt dobrý. To jako... Tak. Hej, ale... Vidím. Stačilo by jim to... Ne, nestačilo by jim to takhle. Ach, bože můj. Takže musím na takhle tak. Se kouknu, jak stojí. OK. GG, hoši. No jo. Když už já jedu dozadu. No. Takže ještě předposlední stanice. A už jsem doma. Tak. Je to krásně už rozpálet a umí. Škoda, že takovýhle her český není víc třeba, nebo jenom jsou tam. To by tak bylo dobrý. Se za to nedá tohle. Dobrý. Tak. A teďka... Poslední zastávka. Jo, ale ty to jsou vlastně tady... Co chtěj? Wow, naboural. Neuvěřitelný. Véčkem se dává R-ko. Dvojte véčkem. Tohle už by jim to stačilo. Ach, bože můj. No konečně. OK, pár lidí tu vystoupilo, ale nic extra. Ach bože, ustřel nic. OK. A jako to pozadí, to jako myslím, že je fakt hezky to, ale reálně to takhle může i být, jo. On nikdo neví. Tak, aby se byl podle pravidel. Tak to je už poslední zastávka, OK. Nějakým, kde jsou baráky. OK, tady dáme OK, to je čas. Tak. Přepravil 126 cestujících, získal 45 bodů a 2000 korun. Zpět do menu. A ještě zpět. A vidíte, že dnes je 29. 3. státní svátek Velký pátek. A reálně on to dneska i je, že jo. A pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte like, odběr a zvoneček a uvidíme se u příštího videa z Train Simulatoru. Čau, čau.